Takže ahoj, vítám vás Zeky 8000 a vítejte u mého 7. videa ze série Minecraft Single Player. A dnešní díl budeme branchminovat. A to je asi všechno, co budeme dneska dělat, takže já to budu stopovat a než najdu dia. Vždycky to jakoby najdu dia, jako stopnu to, najdu dia, stopnu to zase, jako vykopuje, stopnu to a pak zbytek další. Ne. Přikážíš. Takže vrhneme se na to. Nebo jsem se rozmyslel, že to stopovat nebudu. No, k čemu to stopovat? Dobrý. Tak jdeme. Omlouvám se, mám zase menší lagy. Nebo větší vlastně. A jdeme dolů. To se fakt nedá. No, krompáče. Ještě si půjdu pro jeden diamantový krump a vrhneme se pak na to teda 100%. Vezme železnej, 3 diamanty. Ano. Takže jdeme na to. Lak. Takže máme diakrump. A ještě jedna věc, co uděláme, než začneme kopat. Enchantneme si železný krompáče a doufám, že mi tam padne štěstí. No což asi nepadne, protože já to mám jenom na 8 levelů. Takže je docela špatný. Takhle. 1. Tady 8. Na rozbitnost 1. Dobrý. Účinnost 2. Dobře. Zkusíme luk. Ne, luk ne. Tak sekerku. Účinnost 1. Tak to byl dobrý krumpáč. Dobrý. Ho. Účinnost 2. Úplně rychlejš diamantový. Šup dolů. Tady jsme nekopali, takže půjdeme sem. To došlo, takže to nemůžu nějak označit. No nic. Ještě jdem kopat. Kopu. Takhle. Teďka budu chvilku ticho, protože se chci soustředit a nebo prostě nemám co říkat. Takže teďka vykopu diamantovým zase. Wow. Jo, to je tady to. Takhle. Musím si udělat místnosti i někam jiným směrem. Takhle. Pak to doladím, ale to je jedno. Železo. Šup. Já to udělám za účinností 2. A to je rychlejší. Tapčku. Účinnost 2. Takže takhle kopu. Furt jenom kopu a žádný diamanty nejsou, to je špatný. Hodně špatný.
Aspoň jeden diamant chci najít, nebo prostě něco. No. Tady už jsem byl vlastně. Zase takovou udělám. Tu jsem. Ne, skutečně ne. Si pojď skláně, to bylo lepší. Au, bolelo. Tak já jdu. Počkejte chvilku. Takže jsem zpátky a... Někam jsem šel. Jo, šel jsem sem. A budu kopat. Tudy. Jo, takhle. Redstone. Ten nechce teďka. Uhlí. To vykopám, že vadí. Nevadí. Oh, diamanty. Nice. Takže super. A jdeme je kopat. Takže zatím vidím 2. A jo, dneska kolik těch tam je? 2, jo. What the fuck? Jo, 3, 4. A nahoře? Že 1, 2, 3, 4. Nice. Já si vezmu do ruky takhle kobl. Takhle zacpu trošku aspoň, aby se tady nemohli spavnout zombíci. A kopu dál. Oho, diamanty. Já chci ještě diamanty, jste ty diamanty, more. Teďka by bylo, kdyby tady byl spawner, bych si učil udělat nějaké cestičky. A to bych pak expil. Hop. Jo, hele, redstone. Všude redstone. A kopu dál, svůj krumpáč drží v rukou a kopu dál za diamanty. Tam nebyly dia, takže nic. Jsem si myslel, že to nebyly dia. To je asi nejlepší enchant, co mi tady zatím padl. Účinnost 2. Wow! Ne! To jsem nechtěl. To jsem nenáviděl. Pravíte. A kopu dál. Už se zase rozbil. Zrovna ta účinnost 2 jsem je rozbila. Tak nic no. Chvilku zatím tímhle krumpáčem. Nějak nic, asi to zahnu. Zkusím to zahnout.
redstone. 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 Dobrý, nice. Všechno dobrý, všechno. Je divný, že se ten kruh nějak nevyplýtvá. Divný, hodně divný. Kopu Bůh ví, jak s ním dlouho. A ono furt drží na tom samém místě. Je účinný. Nemám tačky. No, takže já to tady asi zalomím. Tady takhle, tady točku. A vrátím se zpátky. Aspoň tam, jak jsem byl. Hodám. Už není čas. Nemám maso. Šup. Fajn, jsem tady. Žádný skeleton, dobře. Takže doufám, že se vám tenhle díl líbil. Pokud ano, určitě dejte like. Pokud ano, a ještě víc ano, tak dejte odběr. Pokud se vám video nelíbilo vůbec, dejte dislike nebo nedejte nic. A napište, proč jste dali dislike nebo proč jste nedali nic. Takže mějte se fajn, krásně, dobře a čauky mňauky, dejte lajky.